Pátek 25. dubna 1986. Krásný jarní den pro 43 tisíc obyvatel města Pripjať na Ukrajině. Den, který se jim navždy zapíše do paměti. Tři kilometry od města je jaderná elektrárna Vladimíra Iliče Lenina, kam chodí denně do práce několik tisíc lidí. Dnes v noci dostalo 176 pracovníků bloku číslo 4 příkaz k provedení zkoušky systému vlastního napájení reaktoru, tedy něčeho, co by ušetřilo energii. V 1 hodinu 23 minut jsou odpojeny bezpečnostní systémy a začíná experiment. V jádru reaktoru dochází k sérii výbuchů. Zatímco Pripjať pokojně spí, podlaha elektrárny se začíná otřásat. Kryt reaktoru o váze 1200 tun náhle vyletí do vzduchu. Mohutný proud radioaktivní páry uvolňuje uran a grafit do okruhu několika set metrů od elektrárny. Ze zejícího otvoru vylétá do výše 1000 metrů ohnivý sloup, nabitý směsicí radioaktivních částic. Byla tam spousta barev, velice jasných. Oranžová, červená, azurová, barvy jako krev, jako duha. Bylo to překrásné. Právě došlo k nejvážnější jaderné katastrofě v dějinách. Noč. V noci, časně ráno kolem 5, jsem dostal telefonát. Řekli mi, že v černobylské jaderné elektrárně došlo k jakési nehodě. První hasiči na místě bojují s ohněm bez patřičného ochranného oblečení. Do tohoto podivného ohně vlévají tuny vody. Ale zdá se, že nic ho nedokáže uhasit. Všichni jsou vystaveni smrtícím dávkám radiace. Tu noc zahynuli dva lidé. 28 jich následuje v dalších měsících. Jsou to první oběti Černobylu. Nikdo nebyl na takovou krizi připraven. V následujících 7 měsících povede 500 tisíc lidí boj zblízka s neviditelným nepřítelem. Nelítostnou bitvu, kterou nikdo neopěvoval a která si vyžádala životy tisíců bezejmenných a nyní pozapomenutých hrdinů. A přesto díky nim se zabránilo tomu nejhoršímu. Druhému výbuchu, 10x silnějšímu než v Hirošimě, který by vymazal z mapy polovinu Evropy. Po 20 let to Sověti i Západ uchovávali v tajnosti. Mnohé z těchto záběrů dosud nebyly zveřejněny. Pořídili je novináři, kteří byli rovněž vystaveni radioaktivní kontaminaci a někteří z nich později zemřeli. Tyto záběry vyprávějí příběh skryté války, jejíž důsledky přetrvávají po 20 letech a zvyšují počet obětí této katastrofy. Toto je pravdivé vyprávění o bitvě o Černobyl. Časně ráno jsou již mraky zamořené radioaktivním sloupem, který sahá do výše 1000 metrů. Igor Kostin byl fotografem tiskové agentury Novosti. Když mu toho rána zavolal jeho přítel, pilot vrtulníku, a nabídl mu, že s ním poletí na Černobyl, Kostin věděl jen to, že se v noci v elektrárně něco přihodilo. Je prvním novinářem, který spatří zející díru. Tamhle, ten komín. Zaletíme tam, k tomu bloku. Tamhle, ta čtvrtá budova, co je zničená. Víš, tamhle, udrž to. Tam, co vychází ten kouř. Když jsme se přiblížili k bloku číslo 4, kroužili jsme kolem něj. Neměl jsem představu o nějakém riziku. Při přeletu nad blokem jsem otevřel okno vrtulníku.
Tehdy jsem si neuvědomil, jak obrovská to byla chyba. Řídký průsvitný kouř, který stoupá z trosek, je ve skutečnosti vysoce radioaktivní. Kostin je jedním z mála černobylských reportérů na scéně v prvních hodinách po havárii, kteří přežili vystavení vysokému stupni radiace. Když jsem otevřel okno, vůbec nic nebylo slyšet. Pode mnou byly trosky reaktorů. Měl jsem pocit, že se vznáším v prostoru, jako v hrobě. Skutečně naprosté ticho. Dokonce jsem už neslyšel ani vrtulník. Nic. Černá díra. Hrob a ticho jako na hřbitově. Tohle je vůbec první pořízený snímek trhliny. Po minutě se mi zaseklo veškeré vybavení. Nechápal jsem, co se děje. Myslel jsem, že mám vybité baterie. Podařilo se mi pořídit jen tucet snímků. Když jsem se vrátil do Kyjeva, vyvolal jsem je a zjistil jsem, že negativy jsou tmavé a barvy velice špatné. Tehdy jsem to nevěděl, ale fotografie byly vystavené působení radioaktivity. V jádru vybuchlého reaktoru 14 metrů pod sutinami hoří grafit obklopující jaderné palivo a roztavuje uran. Radioaktivní spad bude stokrát vyšší než součet síly atomových bomb svržených na Hirošimu a Nagasaki. 8 hodin po výbuchu má Gorbačov v Kremlu pouze kusé informace o situaci. První informace obsahovaly slova havárie a požár. Ani zmínka o výbuchu. Zpočátku mi tvrdili, že k žádnému výbuchu nedošlo. Důsledky této nepravdivé informace byly mimořádně dramatické. Pro 43 tisíc obyvatel Pripyati probíhá život jako obvykle. Nevědí nic o katastrofě vzdálené 3 kilometry. Podle informací, které jsme dostali, bylo všechno v pořádku, včetně reaktoru. Když jsem se dotázal akademika Alexandrova, řekl mi, že reaktor je absolutně bezpečný. Mohl by stát třeba na Rudém náměstí. Vůbec by se nelišil od samovaru. Jako byste na Rudé náměstí postavili čajník. Ve městě se povídá o nočním požáru v elektrárně a o mrtvých, ale žádné oficiální informace nebyly zveřejněny. Bílé záblesky na těchto záběrech jsou důsledkem působení radioaktivity na film. Lidé v ulicích skoro nehnou brvou, když po celém městě vidí maskované vojáky. Jednotky pověřené zvládnutím situace vedl plukovník Grebeňuk. Na konci jazyku, na zubech, prostě v ústech jsme cítili pachuť kovu. Takovou, řekl bych, podivnou kyselost. Říká se, že radiace nemá vůbec žádnou chuť. Až později jsme si uvědomili, že to byla pachuť radioaktivního jodu. Zatímco si děti stále ještě hrají na dvorcích, vojáci plukovníka Grebeňuka tráví den odečítáním prvních hodnot radioaktivity ve městě. V té době se radioaktivita měřila v jednotkách zvaných rentgeny. Normální úroveň v ovzduší je kolem 12 miliontin rentgenu. Počátkem odpoledne jsou v Pripyati již naměřeny hodnoty přes 200 tisíc rentgenu, jinými slovy 15 tisíckrát vyšší než normální stav. Do večera tato úroveň prudce stoupla na hodnotu 600 tisíckrát vyšší než normál. Leninova třída 200, ukrajinská třída 250 milirentgenů. A v noci